Já super úder mojího nového videa a musím říct, že jen 1000 členů Five Nights at Freddy's se také hodně. A když jsem se díval, tady jich je 9000 členů. Jeden se podíval na footage, co tu máme za fotky. Okay. Very sick. Jo, a tohle je... Aha. FNAFC. Wow. Musím říct, že tohle. Co dáš? No i tohle, jako tohle je vaný. No to musíš... A je to copyright. Asi nebude. Nevím. Asi jo, bude to. Pane Cookie. No. Vypadá dobře. Mám to, jak je to udělaný a doufám, že se nejde. Okay. Musím říct, že vaný. Takhle. A tady tam. Slibině. Že bych se z toho dal taky. Je to takový... Je znova. Tady do té školy. Jo, jako to je ta škola. Kapličku si vzala, pak zahne, tady je paná takový. Ale čím mám vlastní? Nebudu takhle. No tak si na sebe hodí, tady škola. Jo. Nevidíte. A teď je pojedu. To je sick. Půjdu na piva, dobře. Tady je to showcase a to se mu dohá to aspoň a pak jich na to usypnout. OK. Nechci. Takže jo, uvidíme se ještě já zatím, čus. Tomorrow is so